Veď mne od neskutečného ke skutečnému, z temnoty ke světlu, ze smrtelnosti k nesmrtelnosti. To je esence duchovních nauk, které je možno poznat v ášramech. Jejich duší je jóga, která již ve starověké Indii měla tisíciletou tradici. Ášramy jsou po celé Indii a několik z nich navštívíme. Jmenuji se Swami Gitananda a založil jsem Mezinárodní středisko pro výchovu jogínů a výzkum jógy zde v Pondicherry téměř před 26 lety. Toto středisko se nazývá Ananda Ashram a máme zde studenty z Indie a z mnoha zemí světa. Jsou tu na 6měsíčním jógovém cvičení, které zahrnuje také terapii pomocí jógy, jogové lékařství a výzkum jógy. Všichni žijí se mnou stejným životním stylem jako já, to znamená, že jsou vegetariáni, nekouří, nepijí alkohol. Vyučují v našem klasickém indickém systému jógy. Tento ashram je jedním z celkového počtu 198 našich středisek v Indii a cizině. Jsme jednou z nejstarších joginských skupin v Indii a do této doby jsme vyškolili více než 8 000 učitelů jógy a téměř 800 000 žáků jógy. Je mi 86 let a jsem stále velmi aktivní. Posledních 25 let organizují mezinárodní lékařské kongresy, které se zabývají výzkumem jógy. Lidé, jako například lékaři a vědci, kteří jsou unaveni světem, sem přicházejí, aby získali novou duševní sílu, nový pohled na všechno kolem. Prostřednictvím jógy, která je jednotícím prvkem, se potom mohou vrátit domů, pracovat a pomáhat lidstvu. V podstatě jsme humanitární institucí. Bez nadsázky můžeme říci, že z vědeckého pohledu je jóga věda věd, kterou člověk tolik hledá. Jestliže chceme, aby se lidstvo fyzicky i morálně ozdravilo do roku 2000, pak právě jóga v tom bude hrát důležitou roli. Druhý významný ášram v Pondicherry je spojen se jménem velkého myslitele Aurobinda, který žil v letech 1872 až 1950. Nadaný a talentovaný Aurobindo byl zprvu činný v politice, ale poznání vyšších stavů vědomí ho změnilo na duchovního učitele. Ideály jeho učení se pokusila uskutečnit francouzská Mira Alfassa, které všichni říkali matka. Ke sklonku svého života iniciovala stavbu Auroville, mezinárodního města, které mělo patřit všem lidem dobré vůle. Projekt Auroville byl financován z mezinárodních sbírek a na jeho stavbu přišli dobrovolníci z celého světa. Začalo se v roce 1968 a pozvolna se pokračuje dodnes. Byly zde postaveny obytné domy, dílny, školy a několik vědeckých pracovišť. Auroville je vize nové společnosti, ve které vládne mír, harmonie a touha po nejvyšší pravdě. Arunáčala, hora svatého ohně, která od věků přitahovala jogíny a světce. Na přelomu tohoto století se zde usadil i Ramana Maharishi, jeden z největších novodobých mudrců. Celým jeho učením prostupuje základní otázka lidské existence. Kdo jsem já? Je výzvou i metodou k poznávání podstaty sebe sama. Představte si promítací plátno, na kterém se pohybuje filmový obraz. Dokud se obraz promítá, zůstává neviditelné. Zastavíme-li však promítání, plátno se stane viditelným a ukáže se jako jediná skutečnost, která po celou dobu trvale existuje a je stále přítomná. Celý tento vesmír, lidé, předměty, myšlenky a události jsou pouhými obrazy, které se pohybují na promítacím plátně čistého vědomí.
jediné pravé skutečnosti. Tvary a jevy pomíjejí, ale čisté vědomí zde zůstává stále. Stvořený svět není ani dobrý, ani zlý. Je takový, jaký je. Je to lidská mysl, která podkládá světu různé konstrukce a nahlíží věci ze svého stanoviska. Žena je pouze ženou, ale přece jí někdo říká matko, druhý sestro a jiný teto. Muži milují ženy, nenávidí hady, ale k trávě či kamenům u cesty zůstávají lhostejní. Tato spojení jsou příčinou veškeré bídy světa. Stvořený svět je jako strom. Ptáci přilétají, zobou jeho plody a hnízdí v jeho větvích. Lidé odpočívají v jeho stínu a jiní lidé se na jeho větvích věší. Avšak strom dál vede svůj tichý život, ničím nezaujat. Je to lidská mysl, která si vytváří svoje vlastní soužení a pak volá o pomoc. Čí je to chyba? Boha nebo člověka? V této místnosti sedával Ramana Maharishi se svými žáky, kteří přicházeli z celého světa. Patřil mezi ně i anglický filozof, spisovatel a publicista Paul Brunton. Ramana Maharishi měl velký vliv na myšlení lidí západního světa. Zemřel v roce 1950, ale jeho odkaz je stále živý. Mont Abu je centrem Brahma Kumaris. O významu hnutí nám řekla jedna z jeho nejzkušenějších představitelek. Posíláme všem pozdravy lásky a míru. Světová duchovní univerzita Brahma Kumaris byla založena v roce 1937 a nyní již máme 1800 středisek po celém světě v 52 zemích. Světová duchovní univerzita Brahma Kumaris vyučuje duchovní nauky, meditační techniky a také jak žít život plný velkých morálních hodnot, vnitřní pohody a míru v duši. Já sama jsem se přesvědčila, že ti, kteří toto skutečně cvičí, působí blahodárně svým vnitřním klidem na své okolí. My všichni se ocitáme v různých životních situacích. A jestliže v sobě máme dostatek duchovního poznání, síly a víry, pak jsme schopni překonávat životní potíže. Naše univerzita je přičleněna k OSN jako nevládní organizace a má poradní statut u ekonomické a sociální rady UNICEFu. Organizujeme a koordinujeme různé semináře a pracovní setkání, pomáháme lidem, kteří jsou závislí na drogách, alkoholu a kteří trpí různými sociálními problémy. V tomto směru se také naše organizace podílí na různých celosvětových akcích a projektech. Její poselství je následující. Jestliže chcete pracovat pro mír, musíte ho mít především v sobě, protože jedině když vy sami jste mírumilovní a vyrovnaní, pak cokoliv budete dělat, jste schopni vytvářet svět plný míru a pokoje. Mont Abu jsme navštívili v době, kdy zemřela jedna ze zakladatelek Brahma Kumaris. Bílý oděv je symbolem prostoty a čistoty a vyjadřuje poslání tohoto hnutí. Satya Sai Baba je bezesporu nejznámější a nejvýznamnější duchovní osobností současné Indie. Je považován za avatára, přímé boží vtělení.
Chudá, nenápadná vesnice Puttaparthi v jižní Indii, kde se Sai Bába narodil a kde stále nejvíce přebývá, se díky vybudování velkého ášramu Prashanti Nilayam změnila v jedinečné centrum duchovního života. Tisíce lidí ze západu zvyklých na vysokou životní úroveň podnikají obtížnou cestu sem a ochotně snášejí velmi nekomfortní podmínky ubytování v halách, kde spí stovky lidí na zemi, kde v noci pobíhají ještěrky a létají mračna komárů. Ubytování blížící se západnímu stylu je jen v omezené míře. Ášram se však stále rozrůstá. Sai Bába je duchovním vůdcem milionů lidí na celém světě, ve kterém má více než 6 000 center. V rámci rozsáhlého sociálního programu, který Sai Bába realizuje, byly v okolí ášramu vybudovány sportovní areály, školy, nemocnice, planetárium. Na výchovu nové generace klade Sai Bába důraz a buduje školy po celé Indii. Téměř každý den, ráno a odpoledne, vychází Sai Bába na nádvoří chrámu, v němž bydlí, aby pozdravil své oddané. Na setkání s avatárem přichází vždy kolem 20 000 lidí. Muži a ženy sedí zvlášť. Lidé se seřazují už před chrámovým prostorem a pořadí jednotlivých řad se určuje losem. Vše probíhá disciplinovaně a v klidu, přestože každý touží potom, aby se dostal k Sai Bábovi co nejblíže. Sai Bábovi je 67 let. Z vyprávění lidí se o něm dovídáme, že zná minulost, přítomnost i budoucnost každého člověka i celého lidstva. Může se změnit na cokoliv, být současně na 2 místech, dokáže uzdravovat, mrtvému vrátit život, je vševědoucí, všudy přítomný. Každou tuto vlastnost dokládá množství příběhů. Proto se lidé formou dopisů obracejí na Sai Bábu o pomoc s tím, co je tíží. Sai Bába dokáže i cokoliv zhmotnit. Pro radost věřících obvykle vyčaruje medailonek, prsten nebo růženec. Nejčastěji, téměř každý den, materializuje vibhúty, posvátný popel s duchovními a léčivými vlastnostmi. Zakrouží rukou ve vzduchu a v zápětí nasype vibhúty několika šťastlivcům. Někteří těmto zázrakům věří, jiní ne. Obě strany proto mají své důvody.
Jmenuji se Martin a jsem z Dánska. Moje přítelkyně mě přemluvila, abych jel za Sai Bábou. Byl jsem heroinovým narkomanem. Snažil jsem se s tím přestat tak, že jsem užíval slabší drogy. Když jsem přišel sem, nechal jsem toho úplně, ale přišly abstinenční potíže. Ze začátku jsem Sai Bábovi nevěřil, ale přišel jsem s otevřeným srdcem a myslí, nezatížený předsudky. Po 10 dnech nás Sai Bába přijal osobně a tak jsem se ocitl v jeho bezprostřední blízkosti. Bylo to, jako by mě znal, věděl, čím jsem prošel a co jsem dělal a tak podobně. A zhmotnil pro mě tento prsten. Napřed vyčaroval prsten, který byl celý z kamene, tak, aby to všichni viděli. Zeptal se mě, jestli ten prsten chci a řekl, ne, ty ten prsten nechceš, viď, ty chceš zlatý, že? A potom na něj fouknul a změnil ho na tenhle se zlatým reliéfem. Díky abstinenci jsem celý týden vůbec nemohl chodit, ale po tom setkání až do této doby mohu zase chodit a cítím se skvěle. Takže teď už nejde o to, jestli věřím nebo nevěřím v Sai Bábu. Já ho totiž znám a mám z toho velkou radost. Ještě před 3 týdny jsem byl ten největší nevěřící, jakého jste kdy mohli potkat. Já nepotřebuji věřit, mám totiž svou vlastní zkušenost. To setkání, které bylo před 5 dny, mě úplně změnilo. Nepamatuji si přesně, co říkal, protože jsem byl dojat. City mě přemohly, protože jsem byl tak blízko něho. On je opravdu velmi mocný člověk. Má ohromné schopnosti. Když Sai Bába zhmotňoval ten prsten, tak jsem byl od něho vzdálen asi 1 metr. On jen natáhl ruku a navlékl mi prsten na prst. A bylo to, jako když vám projede tělem elektřina, ale pochopitelně bez jakékoliv bolesti. Je to zvláštní pocit. Bylo to, jako když ten prsten chytne ze vzduchu. Nejdříve kamenný prsten a potom na něj fouknul a jak na něj foukal, tak prsten měnil svůj tvar, vzhled a materiál. Bylo to neuvěřitelné. Vidělo to celkem 8 lidí, kteří tam byli se mnou. Bylo opravdu těžké si to uvědomit, protože šlo o skutečný zázrak. Kdybych neměl ten prsten v ruce, tak bych tomu nevěřil. Největším zázrakem Sai Báby je to, že dokáže obracet lidi k Bohu a že se v jeho přítomnosti lidé mění k lepšímu. Hlásá jediné náboženství, náboženství lásky. A tisíce lidí v Prašanti Nilayam přes rozdílnost národností, náboženství a sociálních vrstev tuto lásku skutečně začínají vyzařovat. Začni den láskou, naplň den láskou, ukonči den láskou. To je nejrychlejší cesta k Bohu. Sai Bábovi oddaní přicházejí pravidelně pozdravit i jeho slanici Sai Gitu, která je symbolem Sai Bábovy lásky ke všemu živému. Slavnosti pořádané k různým svátkům jsou projevem radosti, lidských schopností a vzájemného sblížení.
Jakkoliv vysoko může pták vzlétnout, dřív nebo později musí usednout na vrchol stromu, aby se těšil z klidu. Tak také přijde den, kdy i ti nejpyšnější a nejzavilejší, nejvíce nevěřící, i ti, kteří tvrdí, že není radosti ani míru v rozjímání o nejvyšším já, se budou muset modlit: Bože, dej mi mír, dej mi útěchu, sílu a radost. V naší zemi máme zvláštní způsob chytání opic. Spočívá v tom, že se přinese velká nádoba s malým otvorem a v ní je něco, co opici láká. Opice strčí do nádoby ruku a uchopí hrst toho uvnitř. Pak ale není schopna zavřenou ruku z nádoby vytáhnout. Představuje si, že jí někdo uvnitř hrnce ruku drží. Pokusí se s hrncem utéct, ale je v pasti. Opici nikdo nedrží. Chytila se sama, protože si nabrala plnou dlaň. Ve chvíli, kdy tu věc pustí, bude volná. Stejným způsobem v této velké nádobě světa s úzkým hrdlem rodiny svádějí člověka světské požitky a když je ztracen v zaujetí těmito požitky, myslí si, že jej někdo nebo něco svazuje. Nikdo jiný není za toto zajetí odpovědný. V okamžiku, kdy se člověk vzdá požitků a odpoutá se, bude volný. To je způsob, jak se osvobodit z domnělého zajetí. V Rišikéši je několik slavných ášramů. Nejznámější založil lékař a velký jogín Shivananda, který zemřel v roce 1963. Do Shivanandova ášramu jezdí zájemci o jogu z celého světa, protože zde probíhá podrobná výuka všech základních směrů jógy. Jóga je dokonalý praktický systém sebevýchovy. Je to kázeň mysli, smyslů a fyzického těla. Pomáhá k dosažení dokonalého soustředění, mravní dokonalosti a duchovního klidu. Je to klíč k odemčení království míru a blaženosti. Jóga nespočívá v sezení se skříženýma nohama po řadu hodin či v zastavení tlukotu srdce. To jsou pouhé fyzické výkony. Pravá jóga je dosažení nejvyššího božství, božského vědění, je to vědomé spojení s Bohem. V čele ášramu Parmart Niketan, určeného především Indům, stojí Muniji. Ganga není pro Indy pouze posvátnou řekou, ale i matkou. Jak se cítíte ve chvíli, když si sednete do klína vaší matky? To se nedá slovy ani vyjádřit, protože jste velmi šťastní. A totež cítíte, když si sednete na břeh řeky Gangy. Cítíte se velmi čistě, vážně a klidně. Snažte se, aby vaše srdce bylo čisté. A když přijdete ke Gance, můžete své srdce očistit na jejich březích. Ganga je také zdrojem inspirace. Podívejte se na ní, jak neustále plyne její tok, bez jakéhokoliv přerušení. Stejně tak vy musíte pracovat celý život pro druhé. Nesmíte nic očekávat pro sebe samé, všechno jen pro ty druhé. Představte si, že Ganga plyne 24 hodin denně, ale ne kvůli sobě, ale jenom kvůli těm druhým. V indickém pojetí je nejmoudřejší ten, kdo hledá Boha, a nejúspěšnější je ten, kdo již Boha našel. Bůh je cíl. Cokoliv v životě děláme, je to pro dosažení tohoto cíle. Protože peníze přicházejí a odcházejí, ale duchovno přichází a vzrůstá. Nikdy neodchází zpět, vždy přichází a stále vzrůstá.
Tímto způsobem pomáháte sami sobě, ale i všem ostatním. Jestliže nejste čistí, nemůžete pomáhat ani sobě, ani druhým. Abyste této čistoty dosáhli, musíte žít duchovním životem. Jak? Jestliže budete chodit jenom do kostela, do chrámu, do mešity, budete čistí? Ne, nebudete. To je jenom jedna stránka věci. Musíte mít čistou mysl, tělo a čistou řeč. Člověk, který nemá v souladu svou řeč, skutky a myšlenky, není správný člověk. Každý má svoji karmu. Není to jen osud, je to spíše učitel. Znamená to, že cokoliv uděláte, se vám vrátí. Mějte na zřeteli tuto zákonitost, jinak budete muset později činit pokání. Milujte své bližní, protože jestli nemilujete své bližní, jak můžete milovat Boha? Lidé milují Boha, ale nenávidí se navzájem. To není skutečné náboženství. Bůh je všudy přítomný. A další věc je, kde je více přání, tam je také více problémů. A naopak méně přání znamená větší štěstí. Omezte tedy svá přání a buďte čestní sami k sobě. Jestliže tomu tak není, nejste čestní a upřímní ani k druhým. V celém životě zachovávejte duchovní kázeň, tak budete vždy šťastní, zdraví a stále mladí. V ášramech se pravidelně vykonávají obřady a modlitby k uctění nejvyššího v podobě některého božstva. Oheň je symbolem i zdrojem očistné energie. Jelikož nevědomost tkví svými kořeny v božském, je stejně rozsáhlá a neomezená jako poznání samo a vyhlíží stejně skutečně. Při dosažení poznání však zmizí.